soubor dneska asi se shodneme ohromně důležitý ten vstup do utkání, protože za mě ta herní převaha možná nebyla tak výrazná, jako třeba byla v tom prvním zápase. Ale je to tak, no, ale naštěstí se nám podařilo dát ty dva rychlé góly a to nás možná trochu uklidnilo, že kdybychom je dali včera, tak by to možná ten průběh byl jednoznačnější už včera, no. Dneska jsme ty góly dali, ale potom si myslím, že jsme paradoxně polevili a dali jsme jim nadechnout, což bylo potom hlavně v té druhé třetině, si myslím, že to bylo vidět. Včera jste se na toho góla ohromně nadřeli. Co jste si říkali před zápasem? Já chápu, že ono se snadno řekne, musíme dát góla na začátek, ale jak se to udělá? Co všechno se musí sejít pro to, aby v prvních 5 minutách padly dvě branky? Hlavně střílet, že jo? Bez toho góla nedáme, ale... Jak říkám, naše hra je taková, jaká je, že jo, nebudu úplně říkat, co hrajem, ale naše hra je prostě, že se musíme tlačit do brány a střílet ze všeho, protože víme všichni, že mají kvalitního golmana a tím víc my na ně musíme střílet a udělat mu to těžší a tím, že mu budeme slonit a půjdeme do něj před něj a střílet. Ne? Můžou to být částečně třeba i individuální chyby soupeře, protože včera mně přišlo, že zlínský obránci se hodně puků zbavovali, přicházeli o ně a dneska v podstatě jeden z těch prvních dvou gólů i padl z chyby v obraně. Včera se to nepovedlo proměnit, dneska jo, tak je to taky ten faktor proměňovat maximum z toho, co soupeř nabídne? Je to tak, že se to řekl přesně. No. My musíme proměňovat ty šance, co dostaneme, nebo co si sami vypracujeme, že jo, protože se ohromně nadřeme na ně a na každý gól se nadřeme, takže všechno, co nám oni nabídnou, my musíme se snažit proměnit. No. Víme, že ten golman to je jejich základ a prostě my ho musíme nějakým způsobem rozhodit. A, jak jsem říkal, že uděláme to tak, že prostě budeme mít tlak do brány. Vedení 2-0 oproti včerejšku, asi docela pohodlný polštář, ale přece jenom ta úleva po tom třetím gólu, který si dával, asi musela být obrovská. Jo, tak dali jsme ty rychlý dva góly, ale pak bylo spousta času, že jo, byl začátek první třetiny, takže toho času bylo spousta, naštěstí oni žádného góla nedali a my jsme toho třetího přidali, jeden jsme pak sice dostali, no, ale pak už jsme to nějakým způsobem zvládli. No. Tu situaci gólovou bys popsal jak? Myšlenka obět branku a zasunout, to tam byla od začátku, nebo to vyplynulo až z té situace? Ne, tak první myšlenka byla udělat že, toho hráče na modrý čáře, pak už to nějak vyplynulo z toho, co jsem viděl před sebou. Že si golman pověl a bylo tam víceméně prázdná brána. Loňský baráži jsi se trefoval dvakrát, letos vlastně další gol v baráži, tak jsou to třeba zápasy, které ti sedí, které ti vyhovujou? Nemyslím, že vyhovujou, radši bych je nehrál, ale tím, že už hraju nějaký ten rok po sobě, tak asi už vím, o co tak nějak jde. Ještě jedna věc, my jsme si před sérií trošičku tady trnuli, že hrajeme v podstatě na 5,5 obránce, protože tím, že vlastně není Kehy, není Doč, tak jste tam teďko v šesti a s tím, že ty jsi v podstatě přeučený útočník, ale na té defenzivní hře mně nepřijde, že by to bylo znát, naopak v podstatě góla jste dostali až po nějakých 108 minutách v sérii, takže i ta defenzivní hra je dobrá. Je to třeba i tou přípravou, že jste měli těch 40 dní na to trošičku to utužit a dát se dohromady i v té zadní části? Jo, tak ta příprava byla dlouhá a hodně náročná, takže myslím, že těch 42 dní jsme se na to připravovali hodně kvalitně a zatím je to vidět. To je jeden z vašich nejhezčích gólů tohle, co jste předvedl tu individuální akci? Myslím, že určitě, ale letos jsem dal hezkých gólů se mi zdá hodně, takových jsem nedal za celou kariéru, ale tenhle určitě patří mezi ně. Nebylo trochu překvapující, že tam byla vlastně jako půl branky, že ten huf. Jo, je to tak, asi on reagoval nebo myslel si, že budu střílet, možná tak, jak jsem to udělal v těch případech předtím, když jsem dával góly a ta brána byla otevřená, takže jsem to tam zasunul jenom. Že jste jako bez urážky nejel úplně jako nejrychlejší. No, tak jako... Trojduška setrvačností a... Tak asi jo, já nevím, je to tak. Může třeba člověk to, že umí útočit i bránit, takže v tom gólu, že si věří víc, když hrají útočníka? To nevím, je, možná, ale to nejsem to schopný posoudit. Ten stav 2-0, jak musí to jakoby zrádný to nepocenit, že ještě bude boj o ten... Jak jsem říkal, no, tam bylo 2-0, že jo, záleží na tom, kolik je času do konce a tam bylo, dá se říct, skoro celý zápas, že jo, takže to, ten, tím pádem je ten stav zrádný. A stav celkově 2-0 v té baráži?
Ten už je super, no ale samozřejmě není konec a tak jak je to 2-0, tak to může být 2-2, že? Takže my tam určitě jdeme vyhrát a ten první zápas, že? To je ten, na který se teď budeme soustředit a určitě nemyslíme na to, že je přejedeme hned, že? To si nemůžeme myslet.